Čauky mňauky lidi midi midi, zdraví vás CraftPlayer při dalším videu, co točím mimochodem hned po tamtom hardcore let's play a já jsem se rozhodl, že natočím dva hardcore let's playe po sobě za to úžasné číslo 111 shlédnutí za krásných 10 videí, tohle už bude 11. Takže máme krásné číslo 111 sklenutí a 11 videí. Což jsou mimochodem moje dvě nejoblíbenější čísla. A snad se vám tenhle nápad líbil. Uděláme si chestplate. A ještě 6 nám zbyde, na kalhoty to není. Helmu ne, tak uděláme boty. A máme do zálohy ještě dva. Tak jo, jsme celkem dobře obrnění. Máme železný meč, máme postel, což je celkem dobré. A teďka se bychom se mohli postavit obydlí. A tohle vykopeme. A tohle to vykopeme. A snad vám nevadí, že už dlouho nebylo video, chtěl jsem vám to vynahradit tímto druhým videem z hardcoru, jaká se to zase laga, protože se načítají čanky. A snad vám to nevadilo, že tak dlouho nebyly žádné videa. Mně to byla taky škoda, už jsem chtěl natáčet, ale zase jsem neměl čas, protože jsem prostě neměl čas, no. Ale už budu mít celkem čas, takže jako snad už nám to vyjde. My jsme si mohli nakopat trochu šutru a železa. Bych si jenom zapnul minimapu na monstra, ale vidím, že tady žádné nejsou. Zatím jsme potkali jenom jednoho zombíka, co se koupal v koženém brnění. Enchantovaném ještě k tomu. A to je celkem jako dobře, protože v hardcoreu jsou vždycky příšery úplně jak bych to řekl slušné, přemnožená. Jako v prvním videu přemnožená zvířata. A další sněžný biom. A co jsem to chtěl dál? Si nemůžu vzpomenout. Další kejvka? Já tam nechci, já se bojím. Nechci mít tenhle dvoudílný speciál. Snad to bude v pohodě. Jsem si nenastavil stopky. Omlouvám se. Tohle možná bude kapku kratší video. Protože nevím. Protože možná jsem, no tak to je jako pláž. A tam bychom mohli vlastně najít ten pouštní hrad, nebo jak se tomu říká. Vím, že vás možná to objevování toho světa moc nezajímá, protože vy už to všechno znáte, ale čím více předmětů, tím lepší let's play. Takže budeme hledat pouštní hrad. A to bych si mohl zapnout minimapu, co se bude líp hledat. A teďka určitě nic nevidíte přes tu gigantickou minimapu, dívejte se. Tady máme minimap options a teďka si to chci jako zmenšit, ale nejde to. No, tohle je to. A typ. Prostě jsem to zkoušel zmenšit, ale minimapa prostě ne. Prostě mi řekla ne, nejde to. Tak, tamhle máme lavu. Tak. Jo. Tak utíkáme, běžíme, no potom umřeme na hlad, ale co? YOLO, cukrová třtina. Se bude hodit.
byl by opravdu velký úspěch, kdyby jsme v tomhle hardcore let's play přemohli Ender Dragona, ale to se nestane. Protože myslím, že já s Ender Dragonem bojovat moc neumím. Já jsem ho zabil maximálně tak v kreativu, ještě ani jednou v survivalu. No, párkrát v survivalu, ale hodně těžce a v hardcoreu myslím, že to nepůjde s náma. A dneska bychom nemuseli spát. Snad neumřeme. Zase další lagy, další čanky. Tam máme už první příšery, takže bychom se asi mohli vyspat. Když za zadama bouchne creeper. A budu spát. Snad to tam budou kostlivci a zombici. Abych je mohl rozsekat. A nechtěl bych potkat creeper, to opravdu ne. Dobře, takže jsme vyšli z té pouště, že race minimap disable. Tak a hledám planinu pro náš domov. Ach jo, škoda, že na tom frapsu nepřidali timer. Oh. Snad tyjo. Aha, tak to nebylo tak moc hluboké, jak jsem předpokládal. Jak jsme na tom s časem, au. Čas celkem dobrý. Viděl jsem tam krávy? A co to třísklo? Takže asi bychom to mohli, ne, to byl pes. Jsme to mohli tady u těch vlků ukončit. Takže, doufám, že se vám tady to líbilo video. Fakt, líbilo video. Líbilo, jak jsem to řekl. Tak snad se vám tohle video vybilo. A uvidíme se u dalšího videa, takže čau.